teď pojedeš 3 metry od stěny, ale musí být narovná. Teď ho narovně, pravou hodně. Pravou. Zatočí. Pravá hodně narovná. Pravá, pravá. Neháš ty ruce tolik. Teď do plusu. Pokračujeme znovu. Na tom skoku vydechni a posuň ruce dopředu. Stejně jak vydechneš, tak posuň ruce dopředu. Ne rychleji. Narovnej. Vydech. To je voda. Do plusu, do skok a do kroku. Popálíme. To je voda. Duše. Takhle pracuji na tom skoku. Nic takového tam musí být. Bez vás. Jenom si to uvědomovat. Teďka nemáš moc víc starostí, vedení všechno je perfektní. Uvědomovat si, co je na to. Až půjde to všechno dohromady, bude ti to starostí pozor, teďka se může zvýšit jenom to, že kůň uvidí tu kavalku za tím. Můžete zůstat ostražitější. Možná bude třeba víc hole. Jo, ale až u té klády. Ruka zase, kůň skáče. Plusu, plusu, plusu. Pohodička. Pojď mimo, pojď mimo. Postěně, postěně. Nebo krouže. Tak, uklidní. Při odstoupu vydechnou a při výdechu ta ruka jde pěkně s tím kolem. Vydechnou. Do plusu a ještě jednou. Opatrnost výborná, odraz výborný, kůň funguje super a ty si krásně sníží. To je ono. Jenom si to uvědom. Dejka. Vydechnu, když se otáží. Proč to nasváváš? Zase malá kontrola, malá soustředěnost. Teď jdeme do kroku. Do kroku. Do kroku přitom. Přerušíme. Pochválíme. Je v pohodě, jenom chce vědět, co má dělat. Nechá ty ho vědět, si nasvává samovolně. Když mu řeknu takhle nebo takhle, bude to dělat správně. Dělej si kroky, značí a ještě jedno. Bez toho nasvávání, ostatní je. Zůstaň klidná, na kontaktu s tím koněm. Určuj ten pohyb. Výborně. Do kroku pochvál. Chvilku povolí do těže. Musíme dát pozor, pracujeme jenom s jedním koněm, takže abychom Thank you.
nacvaláme na levou ruku a pěkně tady přes to vecval. Všechno bude stejné, technik bude cvál, pozor, dvě ruce u sebe, dodělat zatáčku, narovnat a rytm. Jenom budeš vědět, kdy se bude odrážet na tu kavaletu. Jestli je to nadán, přitlač. Nablíž, tu stane jenom tak, ping, ping. Po skoku pokračuje ten kuň rovně až na stěnu, přejdeš do klusu nebo pokračuješ ve cvalu, přes skok, to nechám na tobě. Tady na kluž, tamhle na cválej, správný cvál, oběd halu, pokračujeme k tomu skoku. To si pamatovat i do parku, jo? Vlezu do parku, než je na cvál, projdu startem a tu uvědím. Na cvál, do cvál, tu je kružné, je klidné, pohodu spáje. Teď projdu startem, teď je jistý. Pravá oběd je rovné. A uvolní mě, netáj to mi za ty oběd. Jedeme to celý v plusu dokola, jo? V plusu dva cvalový skoky, pozor do rohu, jako do plusu, kavaleta, lehkince, nehejme se. Zase do rohu, upraví kavaletu, na jeden, na dva, na jeden. Jup, jeden. Tak je takhle a... Jedna, dvě A, dvě B. Kavaletu, tři, čtyři A, čtyři B. Jo. Koleno patu není. Plus, všechno bude v plusu. Doskočíš, přejdeš do plusu, pokračuješ dál v plusu. Ne, ke každému skoku pojedeš v plusu. Té kavalet je lehký se. Narovnat, nespět. Neháš tam ty ruce, člověk. Do plusu! Rovně, nehaš tam ty ruce, levá oči. Do plusu, udělej si kruh, udělej si kroužek, uklidí. Jo, úplně zapomněla na to, co jsme dělali, úplně zapomněla na ty ruce. Hup, za uši. Počkej si, až skočí, počkej. Tak, do plusu. Jo, tohle bylo ono. A když řekl s tím dýchání, najednou chudce s tím koní. Tady to bylo takový, že bych mu chtěl urazit. Výborně, dobrou pochválu. Je potřeba pracovat na tom opakovat věci, které si budeš uvědomit. Potom ty dojde lepší. Sedu, jdu, zacházej a kontrolujeme. Jo, prima. Povolí do těch, nechal do problém.